Dobrý den, dámy a panové, a zdravím vás u dalšího videa, u dalšího let's play. A Duquinu ADC, ano, máme Luciana, vím, že mě teď budete flamit, že jdeme dvě carry, ale já jsem tomu borcovi, se kterým jsem v primadu, já jsem mu říkal, ať nejde Luciana. Bohužel vzal Luciana, i když jsem mu říkal, že má pěknou tanka, pak Sonu, která je ve fríčku, loknou si Luciana. Ještě vzal Ignite, takže mi asi bude vyžírat killy. Nevím, jak tato hra dopadne. Vzhledem k tomu, když bude mít killy on, tak to nepotahá. Tak tu hru spíš prohrám. Jo. Ach jo. To se bude failovní hra. No, už to začíná. Dobře. Mid jungle. Jí, Master s teleportem. I když Master se chodí do jungle s teleportem, aby mohl gangovat, ale v takovémto levelu nízkém, jsou proti nám 25, jo? Prosím vás, všechny z jejich levelu jsou 25. Ezreal nekoupil ani potik. No potion. Luck. Luck. No, tak zde má luck. To je dobře. Počkej, oni jsou tři Master, Aatrox a Yasuo. Oni mu tam pomáhají dva. Ať jde za mnou, ale ať si pohne. Jde nánku, nevidí, že někam jdu? Teď tady naletím sama, vybijou mě tady, jak idiota. Copak, hoši, problémy, vole? Nemůžete si vzít buff? Nemůžete si vzít buff, to je blbý, co? Co tam dělá ten Lucian? Hej, neměníš to feedit, že ne? Kámo, proč děláš takové kraviny? Ano. Ty vogo, s čím to zas hraju? Takže jsme prohráli hru, dámy a pánové, nevadí. Doufám, že se nafídím. Nemám dvojku. Nemám jedničku. Nefarmi ty creepy. Hej, ale nesmíš mi farmit ty creepy, já se musím sám soustředit hodně na farmu. Kámo. To fakt nesmíš dělat. To fakt nesmíš dělat, kámo, fakt ne. Já jsem tě pingnul jednou, já jako... Takže budu pod farmej.
Oh my god. Kámo, to má být přesně naopak. Ty máš schytávat to damage a já mám farmit. A ne naopak. Jinak tu hru fakt prohrajem. Kámo, ty to točí nepotáháš. Co má pan to? A? Mobility? Ani nevím, má pasivku, to má jediné štěstí, nebych vešel. On má pasivku, ty tarde. Kámo, když ju zaženeš, co si myslíš, že ju doženeš bez bod? Nechápu, kam jdeš, abych tě tam zase našel. Že tady zase ten teplou s tím mobilitkama. Já se bojím toho jeho stunu, ale zjistil jsem, že mohu counteru, což je dobré vědět. Což je dobré vědět. Kvina counteruje Pantheonovi stun. Takže Kvina na top versus Pantheon. A... Hej, on to snad dělá schválně, on ty creepy snad stýluje fakt schválně. Nebo já nevím. On opravdu nevím. Kamu nechci nic říkat, ale kdyby stun nebyl, tak seš několikrát mrtvý. Ale dobře, budíš, nechám tě tak, jak hraješ. Já jsem ho netrefil. Ano. Ano, stůj. Stůj ještě vedle mě a... Mě se trefí oba dva. Co bude dobrý. Když ten... Co zase děláš? Kam zase jdeš, prosím tě? Se skoupil. Však od čestky začne šikana. Oni jsou celkem hodně v nevýhodě, že nemají carry. Dobrý flash. Nejprve jdeš k ním a pak od nich... Tak, je spokojený, doufám, borec, jak jsme to zahráli, doufám, se rápe. To kámo, radši nikomu nepíš, že ti zbylo 10 HP. Co kupuješ, prosím tě, první na Luciana? Doufám, že ne Bloody strkám. To bys mě fakt naštval. 022, 13 creepů. Hlavně, že mi vyžírá farmu. Tak se nenafarmí ani jeden z nás. Ano, zaženu, prosím, zaženu. Dobrá práce. Hm.
Hele, pentakill. Ale nemáme flash pro pentakill. Ano, nezapomeň nás prozradit, prosím. Prosím. Že skočí mezi nás. Ano, Zede, to je hezké, že máš lak. No nic, borci, já musím jít farmit. Ty vole, to je retard. Dobře. I go farm. Já napíšu I go farm a oni na nich, do nich naletí. Penta. Já tam furt vidím takový pentakill, nevím proč. Ne, s tím to fakt nedává. Hvaj flash? Proč si to flashnul? Kurňa, on má bíjet, nechceš. Ne, co jako? Aj b. Feed me. Říkám, veď mi. Ne, ne. Budeme fajtit bez kviny. Jo, pojďme fajtit bez kviny. No pojďme bez kviny fajtit, pojďme. Kvina, která nám tady může vyhrát celou hru se Zedem. Dobře, Zede pitomec. Jestli tady ještě jednou pingnete ty asisty. Retard. Nechápu, co tady dělá s 10 životem.
Něco mi říká, že bych si mohl dát pentu. Nevím, jestli to byl zbytečný heal. To mi trochu vykantroval, dobře. Mohl jsem to čekat. Počkat, pan tam si věří. Easy. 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 GG. Jako myslí, že mě zabiješ, když hodíš rutinu, no nezabiješ, chlapče. To si může dovolit akorát tak z Kuby, nikdo jiný. Ale je pravda, že mě netrefil teda, jak jsme šli spolu tu kustomku. Ani jednou. To byl taky důvod, proč jsem ho stíral. Už jdu. Už jdu! Už letím. Já vím, že tam jsou. Neboj se. Já je tam všecky. Vyklidím. Dobře, kam. Máš problém? Ten flash! Už se bojí Kviny. Respekt. Ne. Potřebujeme věž. Nedělejte to. Nesmíte fidit. Co? Tak dobře, tak už legendary nebudem. Sice jsem chtěl být fakt hodně legendary, ale už asi ne. Yasuo pušuje. No ne. V pohodě. Akorát ty ze začátku jsi mě trochu naštval, že jsi mi farmil. To jsi mě kámo trošku fakt naštval. Ale jinak jako... Kolik máš? No, 2-5, vole.
Dobré skóre, na to, že hraješ s dvacítkama. Ano, dal si ignite. Nemám. Ignite. Tak, kámo. Ty šmejde. Ty si myslíš, že mě bude... Kill me? Hi? Doufám, že nikdy. Hoši, jste desítky, já jsem dvanáctka. Ale nemám vardy. A... Ale ten Yasuo asi hraje dobře. Jo, fakt to točím, nekecám. Tak. Vypadni, vypadni. Fakt, kámo. Infinita... Bladister... Prodat... tady bude Bladister... Já chci být legend... Já jsem říkal, že nemáte fightit beze mě. Guys? I say no faith. There's always a trail. Mafuegdo. Oh my god, I win this. To jsou tardi. No tak jestli teď piknou barona, tak to nevyhraju. Ne, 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 ne. Ne, špatný nápad, ne. Nejdu. Do toho nejdu, borci. Ne, nedávej to tam. Retarde, flashnul sis? Dobře ti tak. Máš přemýšlet. Easy. For me. No sewer. Dobrý. Kdybys to flashla radši k tomu baronovi. Co? Máš nějaký problém, vole?
Ale nejdu do 4. Proč to nehodil? Zresněj se, prosím. Ať je nějaká se... Hej, ale borci, je jich tady 5, těch lidí. Ano, dobrá stěna. Moje chyba. Já jsem se nevyhydl a neměl jsem cooldowny. Moje chyba. Čistě moje chyba. Toto jsem si zavinil sám, toto byl noobskej play. Omlouvám se, že jsem to takto zahrál, omlouvám se, ale... Ten olaf, ten je marný. Ty vole, není marný? Ale je marný, na to, že to jediný tank, nejede to ani tanky. Tu Anivy bych chtěl. No. Ne tak noobská. Riziku. Ježišmarja, to jsou pleje. To jsou pleje, jak někde... sem pojď za mnou. Co pak má střehodil si z ultimátku? Hodil si z ultimátku? Ano, dohýluj se, ano. Dohýluj se pod věží. Já hned jak budu mít ultimátku, nesklamu tě a zabiju tě i pod věží. Mě to úplně jedno. Dobře. Toto jsem s tím Ečkem trochu nevychytal. Nechápu, proč to ten Yasuo lidi vlil, jestli měl fakt takové lidi. Ten monster tam je fakel fakt. Olafe! Nemá cenu. Fakt retardi. Good job, Olaf. Go your damn work. Good job. Fakt to zahrál dobře ten borec, fakt. Většího borca jsem neviděl. Teď ho tam ještě... Zprasí. Good job. Olaf. Play it. Hard. Moje farma. Retarde. Thank you.
dobrá ultimátum. Kdyby ti to nezablokoval tím, tak je to dobrá ultimátka. Tak a pojďme, borci. Pojďme. Atrox Sidro s Mladistrem! Atrox s Hydrou a s Bloodystrem, what the fuck, kde to žil? Má vír, dál od něho, když má vír. Ano. To jste si pomohli, borci. ...2013 do Guardianu. A pak už to bude easy. Furt chceš trefovat jenom mě, jo? Šmíde, ti ukážu, jak se to hraje tohle. Vidíš, já si chci, aby mi to utrý. Kam šel, kdo šel? No pojď. No pojď jedna ve jedna. Lucky day, lucky day, lucky day, easy. Jako já nechápu, co se mi směje ten Yasuo. Prostě, I make video. Kdyby mi to nechal. Ty vole, kdyby mi nechali pentu borci, tyjo, Kvina. Moje kamarády si klidně zabíjejte, to mi nevadí. Proč máš Guardian? Infinita Guardian! LOL! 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 Lol, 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 lol. Tak to ne, toto. Infinita Guardian, to nebudeme, kamarádi, to ne. Come on, come on, come on, come on. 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 Kde je ten Yasuo? On nezdrá do jungle. Neboj, já ho vymetu. No penta! No penta! Já chci pentu! LOL! Takové pleje! Jsem tady! Jsem tady! Jsem tady! Jsem tady!
Jsem tady. Neměl bych si zpívat, co dělám? Já jsem úplně greedy, jsem greedy. Da. Plus Penta. What's her name? G. Thank you. Už se za chvilku se změním. Pojď, změň se. Změň se. Jo, dva orlíci tady lítají, Kvina. A Anivia.